dnešního videa a v dnešním videu bude push na Piper a budeme tam mít takovou menší challenge. Když vyhrajeme 3 hry z 5, tak si koupím skin na Piper nový a když nevyhrajem ani jednu hru, nebo prostě vyhrám třeba jenom 1 nebo 2, tak bude losovačka v komentářích, jestli si ho mám koupit nebo ne. Takže my jdeme na první hru. Takže lidi, už jsme tady v první hře hned. Spíš na tady tu mapu jsem si mohl vybrat spíš push na Henka, ale to je jedno. Já jsem se nedíval, jaká je mapa, takže... Tak ale z Piper tady můžu střílet třeba do keře, třeba někdy někoho hitnu. Ale tam malá pravděpodobnost. Cordelius nám to... Tak to jsem si fakt tam nevšiml, no. To je va. Toto jsem právě myslel na této mapě. Že když tady třeba tady budu u toho keře, na mě třeba skočí Edgar, tak já se nemám jak bránit. Možná odsunout ho, ale on má stejnak ještě, když dá tu účko, když dá, tak stejnak má pak ještě speed, takže by mě dohnal. Nice, borci to tu killí. No, tak nic, bráško. Tak to žádná. Neva. Ale třetí místo dobré. Takže my se přesuneme na další hru. Takže lidi, už jsme tady v další hře, takže doufám, že tuto hru zvítězíme. Kluci si vyměnili brawlery, já nemůžu. Můžu tady dát Spraymax. Tady třeba to dám. Tady. Nice. Tak to byl dobrý hit. Tady. No toho Kenjiho jak jsem ho nemohl trefit? Jak? Tak, Kamo, já jsem tak levý. Stoje. Už toho vytrefila i nejhorší hráč na světě. Nice. Máme tady dnešní první kill, se mě zdá za Piper, no. Já bych šel rozbit tady toto, ať tam jdu vidět lidi. Nechám tam první kluky, protože tam půjdu jako první. Nice, je to tam rozbité. Nice, jak jsem to tu vykillil. Mega dobře, jsem to dal. Máme tady, měli jsme tu další dnešní kill v tomto puši. Ten dal, jak se jmenuje. Ne! GG, borci. Tak to je nic. Doufám, že to tady ten bas ještě uhraje. Checkmaster, můžete mu dát odběr. Tato hra je mega dobrá. Pojď. Ne, GG. Druhé místo bych asi počítal, ale no, já nevím. Ale můžeme ho asi počítat. Jo, takže druhé místo, jo, ne, tak nebudeme ho počítat. A uvidíme se v další hře. Takže lidi, máme tady další hru. To tady nějak dáváme. Nice, dostal. Dobré. Pojď, další chyt. Pojď. Ne. Tak kamu, tak toto nemůžu prodat. Pojď, naběhni tam, kyte. Pojď. Ne. No, GG.
Že se chci trefit. Já jsem tak levý. No bráško, tak nic, no, proti 9 Dynamiteovi z ultinu, jako to už nic neuděláš asi. Co tam Kid vařil? Nevář. Dobré, nice. Borec si tam přivařil. No bráško, tak co já vařím? Nice. Uteč, Kite. Neskač po nikom. Co dělá frajer? Pojď ještě, já se chci spawnu. Nice. Je v keři. Nice. Pojď to bráš. No, kámo, já se tam šlápu do mine. Nice. Kámo, my to tu přežíváme z jednoho na druhého. Ne, tak to udělal chybu. 3. místo, nevá. Takže máme tady další hru. A teď můžeme vyhrát. A nevím, kolik už jsme hráli her. No na toto bude ta 5. asi. To je jedno. Jestli jsme jich hráli třeba 7, no 6, to je jedno. Si jsem řekl na začátku 5, ale to je jedno, to už stejně nevyhrajeme. To bych musel hrát hrozně moc her. Nice. Dobře. Shady ho tady musíme dát. Stellar Shelly tu je. Nice, to jsem vypnul jak nic. Nice, dobře. Ne, jsem ho netrefil. Nice. To jsme vypnuli mega dobře. Dobře. Tak. Jo, za 8000 jsem mu dal. Teď musíme vyhrát. Já jsem tak levý. Ne, dobré. Moc levý. No jsem. Jedno můžete napsat do komentářů, jestli jsem levý nebo ne. Teď to asi vypadá, že jsem levý. Jo, první win. Ale tak to už se nepočítá, protože už byla na několikátou hru, ani nevím na kolikátou. Vybereme si tady odměny. A jestli se vám tady tohle video líbilo, tak tady zanechte odběr a like, moc mě to podpoří a čus, vidíme se u dalšího videa.